Ahoj, tuto sobotu jste nás mohli vidět na zahájení festivalu Tanabata v Dolních Počernicích. Chtěli bychom moc poděkovat všem, kteří se na nás přišli podívat, tleskali a těm, co s námi křičeli héši. Atmosféra byla úžasná. Bylo pro nás ctí na festivalu vystupovat. Další reel bude druhá část videa s Kájou, naší Fukushibučo, tak nás sledujte a příští týden zase ahoj!